Zdravím všechny fanoušky Tesly. Dneska je vedro úplně na zdechnutí, venku je 35, potím se jak vrata odchlívá ze slunce seno jahody, nebo erotika, teď už nevím. No ale v tomhle hnusném pařáku jsem se rozhodnul, že si vyměním stěrče u Tesly. No, tak pojďme se na to podívat, jak jsem to dělal a jestli to byla zábava a nebo ne. Jako správný fanoušek Tesly, tak jsem asi po dvou letech jsem se rozhodl, že si vyměním stěrače, protože gumičky jsou vypečené, už to není ono a když stírají, tak mi tam zanechávají takovej film. Jednak jsou i vymrzlé, ale musím říct, že za 2 roky provozu ty stěrače dostali pořádně záhul a stále fungují. A já jsem si objednal stěrače přímo od Tesly přes jejich e-shop. A tady tohle je ten větší. No a jelikož jsem si řekl, že nebudu šetřit 200-300 na stěračích, tak jsem si objednal ty origošky. No a půjdeme si je vyměnit a mrkneme na to, jestli je to složité nebo jednoduché, jestli to dokáže vyměnit i žena, pokud má Teslu a nemá zrovna doma kamaráda, manžela, přítele nebo něco, kdo by to vyměnil. No tak si to půjdeme vyzkoušet, uděláme si takový malinký návod, jak prostě vyměnit stěrače u Tesly 3, protože mě to fakt baví. Stěračů jsem fakt za celé život vyměnil už hodně a nechci tam dávat žádný mezikusy a ty přechodový kusy a ty redukce a já nevím co, což teda normálně kopí. Chci tam prostě prdnout origoš, teslácký stěrač, no a tak se i podíváme, jaký to má ty bajonetky a jak se to tam pěkně chytá, jo, no tak jdem to tam nahodit. Když mám otevřený okna, tak to auto je tak vypečený, že tady i mucha, která prolítne, tak za ten kousek, 1,2 m, co tady proletí, uschne, upeče se a spadne mi do auta. No ale já přesto musím vydržet a musím ty stěrače vyměnit, tak mrkneme na menu, jak se to dělá, no a co tam mám vlastně namačkat, abych ty stěrače dostal spod té přední kapoty nahoru, aby se mi prostě hezky postavili. Takže musím sem vlít do menu. Dám tady servis, tak a mám tady menu servisní režim stěračů, jo? A když na to ťupnu, hele, už mi stojí, vidíš? A už mám k ním přístup, jo? Takže půjdu na to mrknout a zkusíme to tam nějak vymontovat, jo? Tady servisní menu stěračů, je to jednoduché a nemusím nic mačkat, nestříká mi to, mám to pěkně nahoru a vidím hezky, jak to tam povyměňujeme, jo? A ještě jedna drobná vsuvka. Mezi tím, co tady budeme dělat stěrače, no tak já jsem napíchlej na fotovoltaiku a vidíš, už jsem nabil 20 kW a jedu teďka 5 kW nabím, no a to všecko jedu z fotovoltaiky, takže nejen, že si vyměním stěrače, ale aj si nabiju zadarmo autičko. Paráda! V Tesle návodu je uvedeno, že si ty stěrače mám podložit, takže já si vezmu takovej malej čtvereček, který mám jakoby podsedák, ať se mi to dobře dělá, nebudu tam dávat jenom hadru. Jak je to v Tesle návodu, u nich na YouTubeku a na webu, ale pěkně si to položím, abych sem s tím neklepnul a neměl tam potom nějaký dňulky a nemusel potom na to čumět další 2 roky přes ty dňulky od těch stěračů, jo? Možná to vypadá dost kyčovitě, ale myslím si, že to je prakticky tenhle podsedák tady z altánku venku, protože opravdu má prostor a když to bude pérovat a já to budu oddělávat, tadyk, tak se mi nemůže stát, že mi to tu hadírku mine a čváchne mi to někde vedle a budu mít obouchaný to sklo, jo? No a potom na tom druhém to udělám zase takhle. Takže teďka si půjdeme rozbalit tady tyto plastové stěrače od Tesly, které mě přišly a rozbalíme, já to můžu použít pěkně. Tak, prostě jsou to origošky stěrače, vidíš? Jo. Jsou to normálně takové ty černé gumičky, vypadá to, že v tom je nějaký grafit, když si na to šáhnu. A takhle vypadá ten uchycovací bajonet,
Myslím si, že je typový možná nějaký, že by i nějaké reduce možná na to pasovaly, ale zase si říkám, když ten stěrač zajede potom pod ten, pod tu přední kapotu, a tak ty vystouplé redukce by tam mohly dělat problém a mohlo by se to ulomit, jo? Tady vidíš, že ten velký, a tady tenhle je ten malej. No a tady to zvednu a tady je to tlačítko, vidíš, i já když na to zmáčknu, tak to potom jednou rukou, hele, to prostě vytáhnu ven, jo? I když jednou rukou je to složitější, ale prostě já za to potáhnu a ty vole, asi budu muset použít dvě ruce, ale zrovna natáčím, takže minutku. Tak, prostě jsem to vyhodil ven a jenom jsem za to více potáhl a vidíš, mám to tady krásně opřené, jo? A tady mám ty stříkačky na tu vodu, ale vidíš, jako to uchycení je úplně stejné. A když si tady šáhnu, tak trošku je ten stíraž drsný a tento je krásně jemňučky, hladučky, takže očekávám, že to bude krásně stírat. No a teď se to pokusím zase jednou ručkou tam šupnout. Tak. Pěkně. Hele jo. Hele jo. Tak pojďme. Tak, budu muset k tomu použít asi zase dvě ruce, jo? Takže momentík. Tak, ono jde o to, že se to tam musí trošku zatlačit ten plastik, protože tady ten začátek, vidíš, je těsný, aby to nevexlovalo. Takže mi to šlo sice vytáhnout dobře jednou rukou, protože už je to mačkaný, ale tady ten krajní plastik, když se tohle mačká, tak jde hůř z toho stěrače, když je to nový, jo? Jo, takže vidíš, jako pak už normálně jedna ručka a mám to tam lupky, jo? Hele jo, šupky, lupky, jo? Takže mám to tam. Pohodička. Tohle si můžu dát dolů. A klidně a jednou rukou si to takhle pěkně položím a mám to. No a jdeme na ten druhej. Ten druhej je ale dál. To znamená, že já budu se tam muset víc natáhnout, abych ho prostě vyměnil, jo? Takže zase si to hodím takhle pod to. Tak a zkusíme jednu ručku. Opět. Tak pojď, kámo, pojď. Op. Takže jednou ručkou to zase nepůjde, takže musím dvěma. Jako u Tesly nejdou ty stěrače takhle vyklopit nahoru, jako u jiných aut, jo, tady to brzdí, jo. Takže si nemůžeš pomoct tím, že to postavíš takhle na stojáka, ale musíš to prostě takhle vyhodit dolů. Tak, paráda. A je to venku, jo. Vidíš, jo, proto mám tady radši větší kus toho molitanu, aby mi to nahoru nesilo, když se s tím budu rvát, jo. Vidíš, takhle to vypadá. Jo, vidíš. Jo, takže mám to vyměněný. No a vyhozený ven a dám si tam ten druhý, jo, zase, jo. Pro ty lidi, kteří si myslí, že si nemůžou ušpinit ruce při výměně stěračů, tak říkám ano, a to mám hotové jenom jeden, jo. No, takže jsem si to předchystal, vidíš, a já to tam zase šupnu jednou rukou, vidíš, šup, jo, a mám to tam pěkně zakáplý, pohodička. A teď klidně i jednou rukou to zvládnu sama vyhodit, samozřejmě opatrně, ať mě to nemlátí hlava, nehlava, ty stěrače. No a já si tady hodím, takhle to mám, no a zase si to tady hodím do altánku, ten tenký podsedák. No a jdeme to teda vyzkoušet. Takže ukončíme si režim stěračů. Šup. No a teď si to vyzkoušíme, ale u Tesly pozor. Zavřít levé okýnko. Protože když dáme stírat a stříkat, tak nám to bude chvístat semka. Můžeme to mít vevnitř, jo? Zkouška. Tak. Vidíš, jak to tady teče, jak to šplíchá? Nádhera. Tyjo, to je nádhera. Žádný, ještě si pojďme stříknout. Žádný fleky, nic. Tyjo, to je bomba, to je krása, je to evidentní ten rozdíl. Parádička, parádička. No a já si zase okno otevřu, protože tady na zdechnutí.
a já jsem si vypl klimu, abyste mě slyšeli. Takže v tomhle krátkém videu jsme si ukázali zábavnou výměnu stěračů u Tesly a to lze i jednou rukou s telefonem v ruce při natáčení tohohle videa. Takže je vidět, že to zvládne každý, ženy i muži, i kdo tomu příliš nerozumí. A stačí k tomu úplně jenom jedna ruka a stěrače jsou vyměněné. Takže doufám, že se návod líbil, byl sice krátký, zábavný, ale myslím si, že pro někoho poučný, kdo ještě nikdy neměnil stěrače a má je poprvé od Tesly. Děkuju za zhlédnutí videa, no a jestli se ti video líbilo, dej mi like, dej mi odběr a budu se těšit, že zase budeš koukat na moje další videa. Tak čau.